24. září se do kroniky města Krupky zapsalo jako den otevření nově zrekonstruované základní umělecké školy. A nejen to, Zuška, jak se říká, od tohoto dne mění i své jméno, a to na Základní umělecká škola Stanislava Šepka, Krupka. A jakéže obory se zde vyučují, to nám sdělil ředitel školy Pavel Krs. Je to hlavní obor klavír, bronzovcová flétna, pak učíme akordeon, učíme zde příčovou flétnu, další obory, mezi další obory patří klarinet, kytara, zpěv. Samotné zahájení akce proběhlo uvítacím projevem radního města Krupky, Rostislavem Kadlecem, který následně předal slovo starostovi Zdeňkovi Matoušovi. Po jehož úvodním slovu se v sále umělecké školy představili divákům samotní žáci této Zušky se svým krátkým koncertním programem, ve kterém zazněla nejen vážná, ale i moderní popová muzika. Profesor Stanislav Šebek byl známým učitelem a hudebním skladatelem, působícím právě zde v Krupce a přilehlých obcích. Na jeho počest byla v rámci akce odhalena pamětní deska. Samotného aktu odhalení této desky se zúčastnil starosta Krupky Zdeněk Matouš společně se zástupkyní ředitele umělecké školy Marií Rajchlovou, která je zároveň vnučkou právě skladatele Stanislava Šebka, po kterém je škola nově pojmenována. Když tady ta myšlenka vůbec vznikla, a bylo to odsouhlasený, neskutečná radost. Jsem na něj strašně pyšná, je škoda, že není mezi námi, ale já věřím, že to vidí. Pokračování právě Zušky v budově bývalého městského úřadu, její posunutí na vyšší úroveň, větší počet žáků se může tady vzdělávat a to je, myslím, hlavní cíl, kterého jsme při rekonstrukci této budovy chtěli dosáhnout a dosáhli. A zároveň jsme jí dali start a zase další roky úspěšné práce právě tím, že může působit v tomto objektu, kde má obrovský prostor pro další rozvoj. Město Krupka investovalo do rekonstrukce umělecké školy 12,5 milionu korun a v současné době dochází do školy 280 žáků. Škola se může pochlubit výborně zařízenými učebnami, sály a kvalifikovanými pedagogy. Poptávka po hudebních oborech je dokonce tak velká, že město v současné době řeší navýšení celkové kapacity žáků v umělecké škole. K samotnému procesu rekonstrukce se nám vyjádřil radní města Krupky pro oblast investic pan Václav Šanda. Realizace začala v prázdninách loňského roku a skončila kolaudací v březnu letošního roku. Veškeré náklady, což je 12,5 milionů přibližně, šly z rozpočtu města. Na tuto opravu nebylo možnost dosáhnout na žádnou dotaci. S tím, že se museli splnit podmínky hygieny, které samozřejmě jsou čím dál tím přísnější, a samozřejmě vyhovět taky hasičům.